Ahoj, jmenuji se Tomáš Arsov a vlastním kadeřnický salon v centru Prahy. Již několik let se věnuji vývoji vlasové kosmetiky a mou největší inspirací jsou mi naši zákazníci. Ahoj, já vás všechny zdravím a dneska trošku netradičně se nacházíme v levandulovém poli a mám tu i netradičního hosta a tou je Taťána. Ahoj, ahoj, ahoj. Já tě zdravím. Klobouk! Já to nedostanu. Mám tu netradiční hosta, Taťánu. Hele, a tohle píše sám život. Tak. To bychom normálně vůbec takhle nenaplánovali. To byl timing. Takže, jedem dál. Dobrý, takže. Dneska i teda netradičně mým hostem je Taťána. Ahoj, já tě zdravím. Ahoj. Budeme si držet klobouky, protože ano, nám tu fouká nám tu příjemný vítr. Taťánu, já se tě zeptám, jak se máš? Co je mám u tebe krásně, nového? Krásně, děkuju. Tak v tomhle levandulovém poli takhle jsem v životě ještě neseděla, nenatáčela ne. Nic, takže premiéra, krásně to tady voní. Ano, to kdybyste mohli cítit, tak by to bylo úžasné, protože to tu opravdu nádherně, ale opravdu nádherně voní. A nejenom tou levandulí, ale k tomu se ještě dostaneme. A mám se krásně, začíná léto. Začíná mi trošku volna, i když letošní léto bude trošku pracovní. Ano. Chystám spoustu nových spoluprací, letošní rok je takovej plodnej. Mm-hmm. Obula jsem se naplno do práce a tak to přináší hezký plody a jsem za to moc ráda a vděčná, takže se z toho těším. Tak to máme radost, myslím si, že diváci i já. Já se tě zeptám, tady se vlastně teď naskýtá taková otázka, jaká je vlastně tvoje role podle tebe v životě, protože tě hodně lidí vnímá. I já jsem to tak měl, že jsi prostě modelka a já se setkávám i s takovým názorem, co se mě ptají zase lidi, že přeci my máme strašně jako jednoduchý život, protože si stoupneme třeba před kameru nebo před foťák, vyfotíme pár věcí, natočíme a jdeme domů. Tak jaký to podle tebe je? To je celkem mylná představa. Tak za prvý, já nejsem modelka, jenom modelka, byť tu práci mám ráda a věnuju se jí už řadu let, ale jsem taky manažerka, jsem zakladatelka nadace, jsem ambasadorka, když s někým spolupracuju, ať je to klient z komerční sféry, z beauty, z fashion, tak vlastně se opravdu obuju do toho procesu úplně od začátku až do konce. To znamená, že podílím se na vymýšlení kampaně, ve kterých jsem. Teďka v současné době i podnikám, navrhuju svoji kolekci, chystám vlasovou péči, chystáme další spolupráce a tak dále. Rozšiřuji vlastně i svoji značku Iconic by Taťána. Takže to je manažerská práce taky. A moc mě to baví, protože se tam můžeš opravdu od začátku až do konce vlastně tvořit a plnit si vlastní sny a to je na tomto úžasný. A samozřejmě a součástí toho je focení, natáčení, ale to je taková jako třešinka na dortu. Těch mých rolí je prostě celá řada. Zmínila jsi tady Iconic by Taťána. Spoustu lidí třeba vůbec neví vlastně, co to je. Tak co to znamená Iconic by Taťána? Iconic by Taťána je můj vlastní brand, který jsem založila před několika lety. Založila jsem to vlastně v období další takový velký krize. Já vůbec ty krize nějak jako využívám vlastně k novým projektům, protože v roce 2008, kdy byla taky velká finanční krize, jsem založila svoji nadaci Krásu pomoci. A vlastně v průběhu covidu, kdy jsem pracovala na svojí knize a vydala jsem ji loni na jaře, tak v téhletý době další velký krize jsem vlastně založila a rozjela svůj brand, kde je třeba dárková kolekce čokoládový terapie, je tam fantastická pražná káva, výběrová, je tam šumivý víno, bio víno tady nedaleko a rozšířila jsem to vlastně i o svoji kolekci oblečení, kterou teďka vlastně můžete vidět online a tak dále, tak dále. Takže vlastně plním si svoje vlastní sny a projekty, kdy jsem u toho vlastně od začátku až úplně do konce a vždycky ty krize tak jako využiju k něčemu perspektivnímu, pozitivnímu, smysluplnému. A jsem moc ráda, že vlastně ta celá kolekce nebo vůbec ten celý brand Iconic by Taťána, taková ta moje rodina, kterou jsem si vytvořila, podporuje i moji nadaci a seniory tady v České republice. Takže jsem spojila užitečný s příjemným, komerční sféru s tou nekomerční. Krásně to funguje. Já musím teda říct, protože já jsem vlastně taky si prošel covidem, mám velký salon, že jo, vlasovou kosmetiku, parfémy a pamatuju si, že je to asi rok a půl, jedna moje klientka, která je velice úspěšnou podnikatelkou, mi řekla, že krize je vždy
vlastně buď to konec něčeho, co nefunguje, anebo ba naopak to vlastně prověří buď vztah, anebo vlastně to podnikání a je to vlastně takový jako nakopnutí novým směrem. Takže ty jsi to zmínila správně, já musím říct, že teda mě ta v uvozovkách krize taky nakopla a já se vždy vlastně k těm věcem stavím tak, že si snažím na tom najít něco pozitivního a prostě jít nějakým tím směrem, kterým mě to nasměruje. Ale covidová doba byla nesmírně, řekněme, konfrontační. Myslím si, že každý se s tím musel popasovat nejenom v rámci práce, ale i jako vnitřně. A protože jsem člověk, kterýmu nedělá problém mít nějaký režim a vlastně věnovat se zase něčemu úplně jinému, tak já jsem se fokusovala opravdu na věci, které jsem leta odkládala. Vznikla kniha motivační, kde právě píšu o těch svých osobních rituálech, o tom, jak se o sebe starám, jak je pro mě důležitá ta sebepéče, nejenom ta povrchová, ale i ta vnitřní, meditace, víra, věci, který třeba nejsou vidět, ale o kterých jsi přesvědčený, že existují a jsou. To je pro mě nesmírně důležitý, takže konečně jsem to dala takhle do té knihy a samozřejmě tam popisuju trošku i svoje dětství, i tu svoji cestu a právě popisuju tam všechny ty role, které vlastně dneska v moderní době ta žena musí zvládat. A krize jsou vždycky očistný, i když bolej, tak ano. Je to příležitost k růstu a je to tak. A s tím naprosto souhlasím. Já jsem po covidu teda dostala ještě jednu takovou ťavku, ale taky dneska už to zase vidím trošičku jinak a je to opravdu vždycky příležitost. Co má podle tebe za úkol Iconic by Taťána? Co to má vlastně lidem říct a jak jim to má ulehčit život? Ale ulehčit život to nevím, ale každopádně to má potěšit. Jsou to opravdu ikonické produkty, ikonické spolupráce a moc bych si přála, aby to ženám dělalo radost, aby jim je to potěšilo, aby jim to zpříjemnilo chvíle, které tráví třeba jenom sami se sebou u kávy, u něčeho dobrýho, kvalitního a aby je to nějakým způsobem motivovalo a nakoplo. Ráda bych to sebevědomí, ke kterému jsem se i já sama musela najít cestu. A to mý sebevědomí taky za ty poslední roky i období třeba bylo hodně zkoušený. A taky to pro mě byla velmi silná konfrontace a jak říkám, i já se někdy cítím nesebevědomně. A ten život mi to nakládá, ale zase věřím v to, že ten život ti přinese vždycky to, na co máš. A že to jsou vždycky zkoušky, kterýma máš projít, protože na ně máš a protože skrz to rostem. Takže to já vždycky říkám taky, že zpětně, já se na to vždy koukám zpětně, byť někdy ty kroky jsou hodně těžký a ten život s náma clouma, jak zpívá Hana Zagorová Ode zdi ke zdi, a někdy pořádně, tak ale zpětně vždy vidím, že to bylo potřeba a bylo to potřeba i k nějakému osobnímu, profesnímu růstu a člověk tak jako moudří na těchto věcech. A takže bych ráda to sebevědomí, který já občas taky hledám, tak abych ho mohla šířit dál skrze tady ty projekty, skrze tady ty vymazlené produkty, aby podpořili i ostatní ženy. Takže bys byla ráda, aby Iconic by Taťána vlastně podporovalo to sebevědomí těch žen, nejenom podnikatelek? Nejenom podnikatelek, ale i mladých žen, žen, který se hledají, nebo který se už našli, nebo který procházejí nějakou životní změnou, dá se říct, protože i v tom je otisk vlastně mě samotný. A je to pro mě takový nový svěží vítr do nových začátků, což je právě ta tvořivá síla, která vždycky vychází z nějaký třeba krize nebo z nějakého těžšího období a to ti pak prostě vystřelí dál. Takže bych si přála, aby i pro ně to znamenalo nějaký třeba nový začátek, posílení sebevědomí. A já jsem ráda, když se ženy navzájem prostě fandí a pomáhají. Takže to, i tohle, to zní i vlastně tohle je součástí toho projektu a i všechny ty produkty, ať je to módní kolekce, ať je to vlasová péče. Jsou to takové moje osobní rituály, které zkrátka mě pomáhají k tomu se cítit krásná, sebevědomá. Je to pro každou moderní, samostatnou, sebevědomou ženu. Ikonickou. Tak, a to je Iconic by Taťána. Taťáno, jaké jsou pro tebe důležité věci pro to, aby si se cítila dobře? Třeba
já potřebuji chodit cvičit. Já jsem vlastně od malička závodně tancoval, takže pro mě je důležitý pohyb. A potřebuju prostě, a čím jsem starší, tak potřebuju mít svoje typické vůně, svoje produkty, kosmetiku, styl oblečení. A to jsou věci, které mě vlastně dělají jako to dobrý pocit. A jsem to prostě já. Tak jaké jsou tvoje třeba produkty nebo věci, aby si se cítila dobře? A vlastně myslíš si, že je to důležité mít, najít si ten svůj vlastně styl a ty svoje produkty pro to, aby se třeba i úspěšná podnikatelka, businessmenka cítila vlastně dobře a byla si jako pevná vlastně v těch podpacích? Hele, určitě. Tak pro mě je vlastně můj život, můj životní styl, lifestyle, to je můj brand. A pokud by to nebylo autentický, tak by to nebyla pravda, byl by to prostě fake. A já opravdu to, co dělám, to i žiju. Ano. A do všeho, ať je to navrhování, ať je to vytváření mýho brandu, ať je to práce pro moji nadaci, všechno to vychází ze mě. Minimálně jsem k tomu dala ten impuls a rozvinula jsem to a stojím za tím celou svojí bytostí, jo, nejenom tím povrchem, ale i to svojí duší, energií a všim. Takže určitě ty moje rituály osobní, ať je to v rámci toho, jak se o sebe starám, co jim, jak se oblíkám, co používám každý den, co mi dělá dobře a co mě pomáhá v tom se cítit krásně a sebevědomě. To je pro mě tak autentický, nedokážu si bez toho vlastně jako představit vůbec svůj život. A je to to konzistentní, je to opravdu tím, kým jsi. A ta opravdovost, to je naprosto zásadní ve všem. Mě teď říkala jedna moje klientka, taková starší dáma, velice seriózní, sofistikovaná, že protože učí mezinárodní vyjednávání na Karlově univerzitě. A řekla mi jednu zajímavou věc, která mě vnuknula do hlavy takovou myšlenku a vlastně mě ujistila ve spoustě věcech, že už zažila v životě spoustu projektů a jak se dneska je doba všemu otevřená vlivem sociálních sítí. Ta doba je, řekl bych, až překombinovaná a přehlcená všema reklamama. A ona mi řekla, že projekty a věci, které se dělají s láskou a člověk do toho dává vlastně opravdu kus svého života, kus sebe, tak ty vždycky přežily i ty největší krize. A proto mě to teď napadlo, protože v tom, co říkáš, vlastně já vidím i kus sebe. Je to úplně můj stejný styl přístupu k práci, k tomu, co dělám. Já jsem tomu obětoval vlastně všem těm firmám, co mám, ať je to kosmetika nebo salon. Vlastně úplně všechno, veškerý svůj volný čas, stálo mě to i vztah. Takže opravdu jsem do toho vložil úplně celý svůj život, ale můžu říct, že opravdu to tak je, pokud se dělají věci s láskou a od srdce. A jsou upřímný a jsou autentický. Tak to samozřejmě jako vydrží, je to dlouhodobý projekt a je to ta opravdovost. Samozřejmě nikdo neděláme nic zadarmo a nebudem si nalhávat, je to naše práce, živí nás to, ale primárně se prostě ty věci nesmí dělat jenom kvůli tomu, že to je biznis, protože to už jsem zažil několikrát a vím, že to opravdu nefunguje. Přesně tak, naprosto s tím souzním a vlastně mám to hodně stejně. Proto si myslím, že jsme našli i takovou jako společnou řeč. Naše společná řeč vznikla úplně spontánně. My jsme se... A musím říct, že teď mi to zase vrátilo k věcem. I když jsem vytvářel kosmetiku, i když jsem vytvářel salon, tak to vzniklo, řekněme, úplně u stolu, jen tak, vůbec nebyly to žádné dlouholeté projekty připravované, ale opravdu to vzniklo jen tak. A náš společný projekt vlastně vznikl taky nedávno, jen tak mezi řečí. Zkus teda nastínit divákům, oč se jedná, v čem vlastně bude spočínat naše spolupráce. Tak já jsem už dlouho měla takový další záměr, rozšířit Iconic by Taťána rodinu o další produkt, protože parfémy, vůně, vůbec aromaterapie, to jsou věci, které jsou mým koníčkem, patří to ke mně, mám v kolekci i svoji svíčku a tak dále. Říkala jsem si, bylo by krásný mít svůj parfém, a protože znám tvoji práci, sleduju tě už nějakou dobu, tak jsme se přednedávnem potkali na krásný akci na Beauty Foru. V Brně, přesně tak, a slovo dalo slovo. Pokecali jsme, já jsem si vyzkoušela, znám ty parfémy, některý mám i doma, a byl mi moc příjemný a říkala jsem si, že by si byl fantastický ke spolupráci, protože do toho dáváš přesně sebe.
A taky, ono, za tím všem je spoustu práce, spoustu energie, spoustu času. Je to investice, vlastně jdeme z kůží na trh. Ano. A je to vždycky vabank. Ale to je to kouzlo i toho podnikání a vlastně věřím v to, že když do toho opravdu dáváš sebe a děláš to s tím nejlepším možným záměrem, tak se to většinou setká s úspěchem a povede. A v tom jsem se tak jako nasítila na tebe, že si rozumíme a proto vlastně jsme se tak nějak vzájemně, věřím, i inspirovali k tomu, že jsme si řekli, jasně, pojďme udělat parfém. Iconic by Tatiana. Ano, pojďme udělat ikonický parfém pro každou ženu, protože každá žena je svým způsobem ikonická. Já bych se moc přála, aby to tak cítili dámy, které budou používat můj parfém. Je to odraz toho, co mám samozřejmě ráda já. Mm-hmm. Je to neskutečně tak, jak se to teďka povedlo namíchat. Já z toho mám takovou radost. Mm-hmm. Je to nesmírně svěží, osvěžující, příjemný. Vždycky, když to jako použiju, tak ta vůně je se mnou celý den, provázíme mě vlastně ve všech situacích. Mm-hmm. Já se díky ní cítím sebevědoměji. Takže vlastně, teď jsi to řekla správně, díky tomu vlastně se cítíš sebevědomě. Ano, díky, a svá. Dodává ti to tu energii a sílu. A vlastně ikonická i sama pro sebe, víš? Mm-hmm. Jako protože všichni máme nějaký masky a všichni samozřejmě se nějakým způsobem prezentujeme, jak jsem řekla, přiznávám, taky jsem si tu cestu ke svému vlastnímu sebevědomí musela najít. Mm-hmm. A to sebevědomí máme vždycky nějak zkoušený, i během toho procesu, i během toho života. Takže tohle je jeden z dalších takových povzbuzováků i pro mě samotnou. A mám z toho obrovskou radost, protože se to krásně tvoří. Ten celý proces je nesmírně zajímavý, nádherný. Jsem ráda, že mě tím provázíš. Mm-hmm. A že jsi mě doporučil i spoustu jako zajímavých ingrediencí, které by mě samotnou vůbec nenapadly. Mm-hmm. Asi nebudeme úplně ještě prozrazovat. To ale ne. Je to opravdu parfém, který jako na sobě mám strašně ráda celý den, od rána do večera. Já jsem teda moc rád, protože Táňa by tady teda mohla mluvit úplně sama, protože mi mluví úplně z duše. Vůbec to, zase přiznávám, vůbec to není připravený, tohle je opravdu čistý rozhovor, spontánní, ale tady je vidět, že jsme si opravdu v tomhle sedli, protože ať značka Thomas Arsov, tak Iconic by Tatiana. My máme i podobný ty loga, což se mi vlastně líbilo. Ano. A že to k sobě sedí. Takže teď řešíme momentálně vlastně návrh obalu a ten design, který bude vypadat taky velice hezky. Ale proč to říkám? Protože můj přístup k lidem, já jsem si taky myslel ze začátku, když jsem začal podnikat a v těch prvních letech, že potřebuju být vlastně na těch večírkách a v časopisech a v televizi jenom proto, abych vlastně byl vidět, aby se ze mě stal úspěšný podnikatel a vlastně vůbec, abych byl úspěšný sám pro sebe. A záhy jsem zjistil, že to vlastně není vůbec potřeba, protože to, jestli se člověk dneska objeví v televizi nebo v novinách, vám nezaručí ani štěstí, ani klid na duši, ani zdraví, ani vůbec úspěch. Nic, ani úspěch. Ani úspěch jsem způsobem. Takže já jsem našel se opravdu v těch věcech a moje poslání je, já jsem vlastně studoval zdravotní školu a tohle ve mně zůstalo i teď, pomáhat těm lidem a tvořit vlastně to sebevědomí těm ženám, vlastně i mužům, komukoliv, pomocí těch účesů, pomocí té kosmetiky, protože se cítí dobře. A je to nádherný poslání a upřímně já v tom taky cítím kus svýho poslání nebo mise, protože taky ten můj životní příběh nebyl úplně harmonický, spoustu toho popisuju právě v té mojí knížce, pokračování příště, třeba nějaký ještě bude. A i v rámci svojí nadace my se velmi často staráme o klientky, seniorky, ženy ve vysokém věku, které mají neskutečné příběhy a některé ale i mě samotnou obrovsky inspirují, jsou to nádherné dámy, takže ten život, osud někdy může být krutej, úplně ke komukoliv. Nevyhýbá se to nikomu z nás, přátelé. Já vždy říkám, že čas je prostě ke všem jde úplně stejně. Ať jsme chudí, bohatí, mladí, staří, čas je prostě opravdu ke všem přesně, tak. Přesně úplně stejný. Takže znám ten přístup a strašně se mi líbí i ten tvůj, protože opravdu podporuješ ty ženy, podporuješ lidi, děláš je krásnější, děláš je sebevědomější a i já tohleto, tady ten závazek cítím za prvý díky svojí nadaci, protože tam taky jsme terapeuti všichni ano. A slyšela jsem to tolik životních příběhů a vždycky mi to tak jako uzemní a říkám si fakt jako
mám být šťastná, tak, protože jsem zdravá, jsem úspěšná a všechno ostatní se nějak jako dotvoří. A věřím, že ti ten život ty věci vrátí. Ano. A vidím to i u těch klientů a taky je to opravdu součástí mýho poslání, vlastně i toho Iconiku, prostě dělat ženy krásnější, sebevědomější a ta sebeláska je naprosto zásadní, ten vnitřní pocit. Já hodně rád čtu a teď jsem někde četl, že proto, aby člověk mohl vlastně dávat něco druhým, potřebuje nejdřív mít rád sám sebe. A hlavně si nepodmíňovat něco, že budu šťastný a budu se cítit dobře až. Určitě. A já vždycky říkám, začněte hned, na nic nečekejte, protože teď můžete začít hned sami se sebou něco dělat. Teď se můžete začít vlastně cítit dobře. A moje klientky jsou v rozmezí od, řekněme, 15 let od dětí, ale moje nejstarší klientka je 85-letá paní. A můžu říct, že by strčila do kapsy některé mladší vrstevnice. Věřím tomu, pracuju s těmi lidmi, takže je mi to naprosto jasný. A jak jsi řekla, a ta životní přesně. síla, ta vitalita, to, co z tebe vyzařuje, přesně protože ta péče, jak ses mě i ptal předtím, to není jenom ta povrchová věc, naopak, to je to duševno, to je ta vnitřní práce na tobě, ať to jsou meditace, ať je to víra, ať je to přesvědčení o věcech, které nejsou vidět, ale ty je cítíš, ty jsi o nich přesvědčený. A taky občas se nechat prostě vést a jít s tím proudem života naslouchat. A naslouchat přesně tak. A to je to, co z tebe pak vyzařuje. A tady ty všechny věci okolo, to je takový to dotvoření se. Ano, a hlavně ano. To, co člověk vytvoří, to, co vysílá ven, to se mu vrací. Hele, mě opravdu i ty klientky, když mi říkají ty životní příběhy, to jsou věci, které se staly ještě dávno předtím, než já jsem se narodil, tak já to úplně hltám, úplně to poslouchám a mě to tak strašně jako inspiruje a motivuje. A hlavně si uvědomuju, že vlastně já jsem oproti vlastně těmhle lidem takhle malej. A vlastně jsem ještě vůbec nic nedokázal a myslím si, že se mám ještě hodně co učit, protože ty zkušenosti, to jsou ty věci a ty zážitky, které těm lidem nikdo nevezme. Nezáleží na to, jestli jsou oblečení draze nebo levně. Já vidím i třeba na klientkách, když je opravdu třeba někdo vyslechne a porozumí tomu jejich přání někdo a vyřeší ten jejich problém, aby se cítili dobře sebevědomě, když jim ty vlasy voní, když cítí tu parfemaci, ty vůně, všechno, jak tohle je vlastně ten... To jejich zvýšený ego, ten výraz v tom obličeji, to je něco, co se nedá koupit a nedá se to hlavně uměle vytvořit. Věřím tomu. A je to přesně o tom, že takovýhle rádoby drobnosti dokážou dělat takový obrovský rozdíl. Takže i proto parfém, i proto vlastně můj vlastní brand, protože jsem si přála zkrátka dávat opravdu otisk sebe, aby tady to, těch projektů úplně vlastně od A do Z. Podpořilo ty lidi, ty jsi říkala vlastně nový začátek a pro mě je každý den vlastně nový začátek. Každé ráno, když stanu, tak je pro mě nový začátek a i mezi mé rituály patří samozřejmě to, abych se osprchoval, abych se umyl a vůně. Já miluju taky vůně, já ke všemu čuchám, prostě miluju vůně a kombinace vůně. Je to vůně. Smysl, který mám taky jako velmi, velmi zesílený, obzvlášť teď, když už tvoříme tady tu krásnou spolupráci. A vždycky jsem to tak měla, že jo? Vem si, že vůně máš spojený se situací, ano. se zážitkama, s emocema a tak dále, s lidma, přesně tak. A já jsem léta používala jeden parfém, který ke mně opravdu patřil, lidi se mě podle toho pamatovali. Ano. Tak jsem ráda, že teďka to bude ten můj vlastní parfém. Zkus teda lidem říct třeba jednu z těch hlavních ingrediencí, která tam bude. Nebudeme říkat všechny, protože to je to kombinace vlastně vůní a látek, které najdeme v České republice. Je tam trošku středomoří, ano. trošku exotiky, ale zkus nastínit. Ale je to i český. Já začnu teda s tou českou ingrediencí, protože k tomu mě inspirovala zase moje milovaná babi, která prostě milovala šeříky. Takže přátelé, je tam šeřík, je tam nádherně prostě opojná, svěží vůně šeříku, spojená s jarem, protože moje babička se narodila, za prvý se jmenovala Květa. Ano. Tak, a narodila se v květnu, 29. května, takže to v tomhle zase je tam babi, seš tam, prostě inspirovala si mě. Je v parfému, je tam ten její odkaz a voní to nádherně. Je to opravdu krásná, svěží vůně, úžasně drží a já si vždycky si připomenu krásný jaro, květen, kde jsou šeříky rozkvetlý. My jsme jich měli
obrovský, hafo. Obrovský hafo, vždycky se, že oni se, protože oni ještě jsou teda proti zlu, jako šeřík ezotericky a mysticky je to, vždycky byl vysazovaný právě u dveří, nebo před barákem, nebo před brankama a tak dále. My jsme tam měli obrovský takový keř šeříku u babičky. Tak to ani takže, nevím, takže právě no, no, teď, když se každý bude vonit tvým parfémem Iconic by Tatiana, tak se jim vyhne všechno zlo světa. Ano, ano, je to vlastně, je tam ta esence, takže tak. Můžeme to tak brát. Nad sáskou. A je to taková ochrana, proč ne? Jo, já musím říct, že pro mě, my když jsme to vlastně tvořili a tvoje zadání bylo, nebudu ho prozrazovat, protože ještě vlastně ten making of a všechny ty materiály, jak jsme to tvořili, to se diváci všechno dozví ještě, ale ten šeřík, já opravdu jsem měl vždycky rád. Na jaře si pamatuju, když jsem chodil do školy, když ty šeříky vlastně kvetly, to je tak silná a krásná vůně, že já jsem se nikdy nesetkal s tím, že by někdo řekl, mě šeřík nevoní. Nevoní. Jsou různý květiny, kdy lidi řeknou, hele, tohle se mi líbí, tohle se mi nelíbí, ale šeřík každý vždycky řekne a i krásně vypadá. Nádherně vypadá a vem si fialová barva, sedmá korunní barva čakry. To je ta, co nás spojuje s Bohem, s nebem, s univerzem, skrzení proudí sny a tak dále a je ta barva je... Není to náhoda. Pozor, zlo. Že, ne, to není zlo, to je příroda, ale není náhoda, že levandule, která taky je dezinfekční, jak se používala na vlastně vykuřovací rituály a tak dále, tak je ten šeřík, že má prostě fialovou barvu, to je všechno symbolika. Takže ta ochrana tam opravdu v tom je taky. My musím říct, že teda pokud vás zajímají vůně, a jsem si jistý, že tento parfém, který jsem vytvořil pro Taťánu, se vám bude určitě líbit, protože já když si k němu čuchnu, tak si vždycky vzpomenu na tebe, ale hlavně i mě to tak jako nakopne a říkám si, jo, to je prostě takový jako pozitivum, dobrý ten start a tak můžu říct nadsázkou, to je jako kdyby jsme do těch lahviček opravdu nacpali určitou dávku sebevědomí, protože ty jsi i třeba pro mnohý ženy a pro mnohý lidi takový stělesnění vlastně toho úspěchu. Češi tě považujou i vlastně ve světě za jednu z nejúspěšnějších modelek, protože si dokázala jako jediná to, co si dokázala v dlouhých letech zpět a vlastně po celou tu dobu to nikdo nedokázal. Takže vlastně tohle je úspěch, je to prostě ta esence toho úspěchu. To je kus toho tvýho já. Takže proto mě se líbí ta spolupráce. Kdo se krásně poslouchá, ale je za tím hodně práce. Jak jsem řekla, už dneska mám více rolí, nejenom modeling a role modelky, ale je to právě ten záměr i můj, aby to podpořilo ty ostatní ženy, aby třeba začínající holky, podnikatelky, který začínají se svým vlastním biznesem, aby to podpořilo, aby prostě zkrátka si proto vytvořili ten rituál a obklopovali se věcmi, které je podpoří a dělají jim dobře. A já jsem nesmírně spokojená s tou parfemací. Strašně mi to voní, opravdu se v ní cítím dobře, vydržím ní celý den. Víš, jak máš někdy parfémy, které jsou třeba nesou na chvíli nebo pro určitou příležitost, ne. Tohle je prostě neustále v mý tašce. Já jsem to testovala nějakou dobu a všichni se mě na to ptají, co to je za parfém. To, a, je to, a tak ti to sedí. A, ale je to a další krásná věc na tom je ta, že když to používá třeba moje kamarádka, asistentka, spolupracovnice, tak na nich to zase vodí trošičku jinak. Ale má to takový ten typický nádech. Ten typický nádech. Takže to, přizpůsobí se to vlastně pyžmu té konkrétní dané osoby. A voní to i mužům, přátelé. Ano, zatím neplánujeme. Zatím úplně pánskou verzi, ale voní to i chlapu. Ano, právě protože to bude parfém podle Taťány, Iconic by Taťána, tak bude ryze dámský. Moje parfémy jsou unisexové a já, když jsem je vlastně tvořil, tak já jsem nechtěl rozdělovat právě ženy, muži. Mhm. Ale musím říct, že dneska už by se to tak nemělo rozdělovat, ale mě ten tvůj parfém voní i na mě. A my jsme ho samozřejmě, spoustu lidí jsme ho testovali, zkoušeli, protože máme třeba výraznější to pyžmo, ale i na těch mužích ten parfém voní krásně. Takže myslím si, že to nebude jenom ryze dámská záležitost. Já doufám. Ale je opravdu krásný a já ty parfémy tvořím tak, aby právě se nestalo, to se vlastně děje u syntetických vůní a parfémů, že se navoní 100 lidí a 100 lidí voní stejně. A to se mi nevím.
nelíbí, takže právě ty parfémy jsou z přírodních ingrediencí a je to tvořeno tak, že na každém tom člověku podle toho daného pyžma se vlastně projeví jiná ta ingredience. Přizpůsobí se vlastně tomu tělu. A mně někdy teda i přijde, že někdy z toho parfému Iconic by Tatiana jakoby cítím třeba víc ten šeřík. Někdy cítím zase něco jiného. A je to podle i toho, a je to vlastně je to celý chemie, že my jsme prostě chemie. A je to podle i toho rozpoložení, ve kterém se seš, když jsi trošku ve stresu, tak mně přijde, že opravdu ten parfém se zachová trošičku jinak. I prostě v různých, jako v různý době během dne a situacích. Je to strašně zajímavé, je to prostě, ty to umíš podat a vysvětlit, ty si to studoval. No, my jsme ty parfémy opravdu, když jsme tvořili, tak já jsem, jak jsi říkala, že v tom parfému je kus tebe, tak i já mám vlastně momentálně 4 na trhu, jsou 2 svěžejší, 2 takové výraznější, ale v každém je vlastně kus něčeho ze mě a je to vlastně vůně, který já mám rád, proto aby ty lidi si to vlastně spojili i se mnou, ale já se s tou vůní musím vlastně jako stotožnit. Co je podle tebe čas? Jak vnímáš ty sama čas? Čas je život. Ano. A život by měl být ikonický. A to bylo krásně řečeno, musím zatleskat. Já sám vždy říkám, že vlastně čas je to nejcennější, co já mám a co můžu vlastně dát lidem a co můžu sám investovat do vlastně spoluprací, který dělám, protože to je vlastně něco, co se nedá nějak získat a ten čas nám utíká, takže je potřeba ho investovat do správných věcí, dávat a ho do správných lidí. Tak, správně. To jsme, vidíte, že aspoň nelžem, že jsme na stejné vlně, takže proto jsem se na to chtěl zeptat, jak to vlastně vnímáš a ukázat i lidem vlastně, jak ty sama vnímáš ten čas, protože já ho třeba vnímám takhle. Nicméně, děkuju moc za tvůj čas, protože to je opravdu hodně vzácné a důležité, takže ještě jednou děkuju. Pro vás, diváci, sledujte naše sociální sítě, jak vlastně moje, tak Taťány, kde se dozvíte další kroky, které teď budou během léta následovat. Čeká nás vlastně focení hlavní kampaně, focení hlavních vizuálů a vlastně uvidíte i video, jak jsme parfém připravovali, vůně, jak jsme to celé míchali, skládali a vytvářeli. A parfém můžete očekávat vlastně už po prázdninách na trhu. Já se těším. Takže já se obrovsky těším. My se oba obrovsky těšíme a sledujte nás dál. A na vás jsme setkání a přeju vám krásné léto a to mi moc děkuju. Tak já taky. A těším se, až to celý dotáhneme. Takže v září nebo na podzim se těšíme. Těšíme na nový parfém Iconic by Tatiana.